pražských Střešovicích žije herec divadla Járy Cimrmana Jan Hraběta se svou ženou Vlastou už léta. Jeho dům potvrzuje, že v něm bydlí umělec. Všude po zdech jsou obrazy jeho přátel i kolegů herců z divadla. Sám Jan Hraběta rád vyřezává sochy ze dřeva, i těch najdete v domě několik. Reportérka Jana Klementová navštívila Hrabětovi zrovna, když vařili oběd. Jan Hraběta divadlem Járy Cimrmana žije. Kvůli autogramiádě nové knihy Půlstoletí s Cimrmanem v Českém rozhlase dokonce prošvihl 51. výročí svatby s manželkou Vlastou. Teď jsme měli výročí. Já jsem ho prošvih, pochopitelně. No tak to víte, po 51. to člověk si nemůže pamatovat, kolikátý to je. My jsme měli jít na večeři. Jenom když vyjdete z rádia v 8:30, tak to už je po večeři a to tak jsme nešli nikam. Podle Jana Hraběty svatbu domluvili docela narychlo. My jsme se ženou museli vzít, protože jsme 3 dny nebyli doma. Nic jsme neohlásili, byli jsme u nějakých známých na chatě a tak. Teď jsme jako zavolali našima. Maminka Vlasty tchýně, ty se tady taháš, tak jsme řekli, víš co? Tak se veme, ať mají klid, rodinky, ať to je v pohodě. Bylo z toho taky velký zděšení a pláče byly a maminky plakaly a to, no tak jsme se pak vzali, no. Jan Hraběta se narodil v roce 1940 ve Zlíně. Jeho otec pracoval v Baťových závodech. Podle Zdeňka Svěráka to Hrabětu poznamenalo. Honza je po rodičích po tatínkovi Baťovec. To znamená, že musí být všude aspoň o hodinu dřív. Otec Jana Hraběty nesouhlasil se zestátněním Baťových závodů a proto dal po roce 1945 výpověď a s rodinou se přestěhoval do Prahy. Nastoupil do švýcarské firmy, která měla v hlavním městě pobočku. To začalo tehdejšímu režimu vadit. Když mi bylo 10, tak tatínka přišli zavřít. Přišlo zapnout na mý narozeniny 10. ledna. Jo. Tak týden u nás byli 2, jeden ten, jak bývalo, jeden zlej, jeden hodnej. My jsme nesměli ven, ani do školy, což se mně líbilo teda, to musím přiznat. Táta to věděl, tak se snažil ještě nějaký prachy někde od té firmy pro nás zajistit. Týden se schovával, přišel po týdnu, tak ho sebrali. Za ty 3 roky jsme za ní mohli asi 3krát do těch Oslavan. Původně vyučený elektromechanik Hraběta začínal jako opravář vysavačů a jeden sám dokonce vyrobil. To většinou spočívalo v tom, že byl ulomený kabel někde nebo něco takového. Tak já jsem, protože ta dotyčná to neplatila, tu opravu, tak jsem na to napsal výměnu všeho ložisek a z toho jsem pak mamince z těchto náhradních dílů, tak jsem jí v jeden štědrý večer udělal dárek, jsem jí dal vysavač. Po večerech chodil na střední výtvarnou průmyslovku. Tomu otevřelo dveře do jeho prvního divadla. Jsem dostal nabídku dělat osvětlovače v divadle Na zábradlí. Tam jsem prožil krásný leta s tím zábradlím, s panem režisérem Janem Grossmanem a s panem dramaturgem Václavem Havlem. To byly nejkrásnější leta. Tak nás ještě dlouho vzpomínal jako na techniku, která fungovala naprosto bezvadně. Jak se Jan Hraběta dostal z divadla Na zábradlí k Cimrmanům, si lépe vybavuje i jeho žena Vlasta. Tam byl šéfem techniky Andrej Krop z divadla Na zábradlí. Ten, jak to bylo, mám, proč ten Andrej odešel? Já nevím, proč odešel Andrej, ale když jste do Reduty. Andrej šel do Reduty, protože snad se nějak nepohod s vedením, nebo něco tam bylo, já nevím. No a za nějakou dobu mě zavolal, jestli bych nechtěl dělat zvukaře, osvětlovače v Redutě. Tak jsem řekl, že jo, tak jsem se zábradlím rozloučil, šel jsem do Reduty, tam hráli Cimrmani. Tak na ně jsem nejdřív svítil, že jo, tohle já zvučel. Po určitý době já to nemám opravdu, no, tak povídej. Já jsem dělal šoféra na Xaverově. Šoféra na Xaverově. A přitom si začal dělat u Cimrmanů techniku. Jo, to jsem ještě vlastně z toho zábradlí šel na Xaverov, dělal šoféra osobního. Kvůli bytu. No, kvůli bytu, ten mě nedali. Jan Hraběta se k prvním rolím v divadle Járy Cimrmana dostal vlastně náhodou a vděčí za to dalšímu členovi souboru, Miloni Čepelkovi. Umřel Franta Petiška, jeden člen z souboru, a emigroval Olda Unger. Tak hledali náhradu a já jsem z toho zábradlí, co mi líbila Havlova zahradní slavnost, a naučil jsem se tam naspomnět takový monolog dlouhej Hugo Plutka, který se mi líbil obrovsky. V době, když jsem se to učil, tak šel okolo kabiny Milan Čepelka, poslouchal mě, já to nevěděl.
Tak jsem si to dořekl nahlas, jsem říkal, co to je, a jsem mu řekl, to je tohle, to bylo zajímavý. Asi za 3 dny přišel svěrák, říkal, hele, podívej se, když přestaneš rád divadlo na tahu, to byla žebrácká opera, kterou jsme s tím Andrejem Krobem uskutečnili v hospodě u Čelikovské, tak můžeš rád s námi, s Zimmermanama. No tak jsem běžel za Krobem, říkal jsem mu, hele, mám tuhle nabít, no okamžitě běž a vem to. Někteří členové souboru se obávali, jestli kvůli Hrabětově působení v divadle na tahu nebude Státní bezpečnost dělat potíže i Zimmermanům. Časem se ale Hraběta s ostatními sehrál a stal se pro divadlo nepostradatelným, což přiznává i další člen souboru, Gennady Rumlena. Záskoky dělá dobře Hraběťák, tomu prostě ten má bednu, ten se naučí text a pak je schopný prostě na tom jevišti to odkroutit. On má nervy jak špagáty prostě. Já na to nemám. To je takhle, když po vás někdo chce, abyste bez nějakého toho večer hrála jinou roli, tak jednak máte v každém portále kluka s textem. Mně se tohle stalo při Lijavci, sedím doma, chlapci byli v Ostravě, telefon, Jiníku, co děláš zítra? Jsem říkal, co bych dělal? Tak přijeď, nauč se roli inspektora v Lijavci, protože Ládě je v cizině a Zdeněk absolutně nemluví, ztratil řeč. Tak jsem si to tenkrát namluvil, neměl jsem kazetu, pouštěl jsem si to cestou do Ostravy v autě a teď s mojí figurou se vtěsnat i do svěrákových šatů. On je štíhlý, já jsem spíš do šířky, on do výšky. A teď upnutej v tom kostýmu, to vám nepřidá, jo? Když ještě se tady to škrtí, tadyhle to táhne. Když to zkazím, tak co mě můžou říct? Ovšem na druhé straně vám čest nedá to odehrát co nejlíp, jo? A kterou hru Járy Cimrmana má nejraději? Mám rád akt, pochopitelně, protože to jednak je tam kuře k jídlu, abych se přiznal, a ten mi sedí tam, jako nemusím se nikde přetvařovat. Tedy vážení a milí, já jsem z toho Jelen. Nejdřív jsem měl za to, že se jedná o parcelu, pak bylo řečeno, že bude společenská hra a teď do toho doktor začíná s erotikou. Já vám říkám na rovinu, že jsem ochoten to kuřátko tady sníst, ale pak jedu domů. Tak, tak. Začněme, chlapci. Začněme. Připijme si nejprve na to naše shledání. Teď jsem hrál asi po čtvrtý, po pátý, vykulený, ještě takový nevostrkaný, a mě vypadl text. A já jsem se takhle ze spoda na toho svěráka díval. Slzu v oku. Napověz mi, prosím tě, řekni něco, já nevím. A ten z té výšky se sklonil, řekl, teď ty. On autor, který to napsal, tak musel vědět, co mám říct, jo. Já jsem se z toho nějak vybabral. Nevím už, jak to opravdu nevím, ale vybabral jsem se z toho. Hrozný. Kromě divadla se Jan Hraběta objevil v několika filmových a televizních rolích. Hrál například ve Vratných lahvích, Vrchní prchní, Dům pro dva nebo v seriálu Horákovi či Doktor Martin. Před kameru se ale dostával postupně. Nejdřív se osvědčil jako asistent režie. Už jsem jenom hrál a to bylo pár kaček. Tak jsem říkal Láďovi Smoljakovi, Láďo, hele, já budu dělat cokoliv u toho filmu, jenom ať si přivydělám nějakou kačku. Tak mi jeli Jasáka režie. Já jsem nevěděl, co to obnáší, tak jsem pak zjistil, že když byl komparz, tak jsem lítal po place jak blázen, že jo. Asi se rozkřiklo někde, že to umím trošku, ten plac dát dohromady, tak jsem dělal i s Vodlíčkem, dělal jsem s Jirkou Menclem vesničku střediskovou. Na vesničce ve středisku je i paní Hrabětová. Jo, jo, to je ano, paní Hrabětová, co tam napsal Svěrda, že jo. Nebo já jsem říkal Jirko Mencovi, hele, to musím říct já, to prostě jo, nikdo jiný říct nemůže. Hele, to musíte ten plot dělat takhle, ničemnej. Vám připadá ničemnej? Já jsem vám říkal, že ty planky dám nový a vy je tady malujete rozlámaný. Jak to je, tak to maluju, paní. Vy si nedovedete představit pravinej plot? Takhle je to hezčí, ne? A co ta vomítka odfoukla? To je taky hezčí. Nemluvte do toho, Hrabětová. Další velkou láskou Jana Hraběty je motorové létání. Kromě několika lekcí na trenažéru Boeingu 737 se proletěl i v Cessně. Já bejt mladší, tak si dělám pilotní zkoušky. To je krásný zážitek, lítat ve vzduchu. Letěli jsme nejdřív jako nějaký malý kolečka, pak jsme udělali takový větší vejlet. Jo, letěli jsme k nám, že pozdravíme lidi z vesnice. Teď vidím Ježíš Svěrákova chalupa.
Tak jsem říkal, zkusím telefon, když se jim dovolám a budou tam. Tak jsem mal letadlo, které nad vámi krouží, pilotuje Jan Hraběta. Šup, vyběli na dvůr, máma. Přesto divadlo ke svému životu potřebuje, takřka ze zdravotních důvodů. A potom na tom jeviště fakticky to funguje, na tu bolest trošku zapomenete díky tomu jiným starostem, tak jako funguje to. Bohu dík teda aspoň. Všichni členové divadla Jary Cimrmana, se kterými jsme mluvili, nám řekli, že divadlo jim dalo krásný život. Cítíte to stejně? Určitě, určitě, dovíte, že jo. Jana Klementová, Český rozhlas.